Ukážeme si 5 cviků na aktivaci podélné a příčné klenby za pomocí prstů, které budete cvičit 8x po 5 sekundách každé opakování. Takže první cvik bude přetékání přes bouli, kterou umístíme na střed chodidla. Kotník se napřímí do svislé pozice, tak aby se opřela spíše vnější pata o zem. A z té vnější paty budeme přetékat palcovým kloubem směrem za prsty do dálky a dolů, které vytahujeme a zpevňujeme, kdy ucítíme, jak oni tvoří příčnou klenbu, z které se vlastně ohýbá palcový kloub dolů, dostává se do výšky malíkového kloubu a tím tvoříme ideální funkci a oporu pro nohu. Protože chybou by bylo tvořit oporu palce takto kotníkem, který propadá na vnitřní okraj a otáčí celou nohou až v kyčli. Obdoba na yin-yangu by bylo kdekoliv si najít zase nejvyšší vrchol a jít úplně stejně z vnější paty za prstama do dálky. Druhý cvik by bylo obtékání příčnou klenbou. Přes váleček, který umístíme pod celý prostředníček až do půlky chodidla, budeme už důrazně palcovým kloubem směrem dolů a dozadu, tak aby kotník se nehnul a stále držel vnější patou na zemi, s cílem palcový kloub dostávat vícekrát do stejné výšky od země, jako je maličkový kloub. Aby bylo vidět, že palcový kloub se ohýbá z příčné klenby, hledajíc oporu o zem. Obdoba o yin-yanga by bylo přes tento vrchol, stejně palcovým kloubem dolů, bez pohybu kotníku, kde zase stejná chyba by byla dělat oporu palce kotníkem. Třetí cvik bude na prsty, které se nebudou roztahovat ani křečovat, ale vytahovat, což je jejich přirozená funkce. Takže použijeme se váleček, příčně podložit malíkovej a palcový kloub a prsty vytahovat směrem do dálky a dolů, tak aby se nezakřečovaly, ne tolik roztahovaly, pouze oddělili od sebe. A zase, aby oni se ohlíbali a tvořili příčnou klenbu, která se vlastně nadlehčuje z ukazováčkového kloubu a zůstává opřená o kraj malíkového a kraj palcového. Obdoba na yin-yangu by bylo kdekoliv na jednom z nejvyšších bodů vytahování prstů, i když s podloženou celou příčnou, ale funkce bude stejná. Vytahování prstů přes napřímený kotník. Chybou by opět bylo propadání kotníků nebo zvedání prstů či jeho křečování drapama do země. Čtvrtý cvik bude na sílu a odraz přes prsty. Použijeme zase váleček směrem dopředu. Umístíme jeho konec pod ukazováčkový kloub. Prsty přitlačíme vytažené do země, tak aby už vytvořili příčnou klenbu a pustili dolů malíkový a palcový okraj. A přes prsty, které se nebudou pokračovat, budeme simulovat odraz. Jo, bez jeho prolamování, což by byla chyba, kterou děláme nejvíc v botech. My potřebujeme přes prvné pevné prsty vytvářet příčnou klenbu a bez jejího propadnutí a bez pokrčení prstů se odrážet. Obdoba na yin-yangu by bylo opět opřít prsty o zem, vytahovat a sklápět je tak, aby vytvořili příčnou klenbu a přes příčnou klenbu a bez pokrčení prstů zkoušet odraz. Zase chybou by bylo prsty pustit a ohnout je. Tak, pátý cvik bude uvolňování achilovky přes prsty. Zase použijeme bouli. Prsty se opřou o zem a vytvoří příčnou klenbu. Tu udrží a my pouze zadním okrajem paty spouštíme se z achilovky dolů k zemi. Zase pomalinku, 8x, 5 sekund spouštět a zvednout. 5 sekund spouštět a zvednout. Jo? Bacha na tlačení na bouly, na vypínání prstů nebo zvedání prstů. Obdoba na yin-yangu by bylo dost to samé. Přes opřené prsty a příčnou klenbu
spouštíme zadní okraj paty dolů, aby se pata podsekávala a uvolnila se z achilovky. Vždy se cvičí obě nohy, ale kdybyste cvičili nejdřív jednu a pak porovnali ve stoji ten pocit, tak u té, co cvičila, byste ucítili úplnou lehkost, opření, větší zakořenění, stabilitu a lehkost až po kyčel. Tak vyzkoušejte a pak mi napište.